Dobrý den, dnes vás zavedu na zříceninu hradu Zbořený kostelec. Zbořený kostelec je zřícenina hradu nad pravým břehem řeky Sázavy u soutoku s Kamenickým potokem naproti vesnici Zbořený kostelec nedaleko Týnce nad Sázavou v okrese Benešov. Hrad stojí na skalnatém návrší v přírodní rezervaci Čížo. Nově spojuje oba břehy řeky 143 metr unikátní vysutá lávka pro pěší a cyklisty, otevřená v červenci roku 2015. Hrad je dostupný po zelené značce od rozcestí Zbořený kostelec. Cesta ku hradu není dlouhá, cirka 300 metrů, ale za to do velmi strmého kopce po lesní cestě. Hrad pravděpodobně založil v poslední třetině 13. století král Václav II., ale první písemná zmínka pochází až z roku 1342, kdy ho měl v zástavním držení Oldřich Medek z Valdeka. Karel IV. Hrad v roce 1356 sice vykoupil zpět, ale brzy jej znovu zastavil a ten vystřídal několik majitelů. Posledním z nich byl od roku 1443 kuneš Rozkoš Dubé, který v okolí loupil, a proto byl hrad v roce 1449 obležen. Tomuto obléhání ještě odolal, ale rok později byl dne 18. května 1450 obležen znovu a pět dní později dobyt vojskem pod velením Zdeňka Konopiského ze Štemberka, který se stal jeho novým majitelem. Léta 1456 dosáhl zrušení manství a nově ho opevnil jako jeden ze svých vojenských opěrných bodů. Později se stal čestným představitelem protipoděbradské opozice a proto hrad v roku 1467 dobylo a zbořilo královské vojsko. Od těch dob nese místo název Zbořený kostelec. Dochovaly se zde pozůstatky jádra hradu ze zbytky tří obytných a provozních křídel. Zříceninu obklopuje parkán z relikty tří brán, příkop a vnější vál. Pozorní návštěvníci objeví také relikty dalších budov. Před hradem se dodnes nachází také několik obléhacích stanovišť z přelomu 13. a 14. století. Od roku 1965 je hrad Zbořený kostelec chráněn jako kulturní památka.
předminulém století se romantické zbytky hradu staly místem častých návštěv romantiků, umělců i zájemců o českou historii. Hrad například navštívil a nakreslil si do památníku Karel Hynek Mácha při svých cestách po Sázavím.